Hoši, na dnešní generálku jsem pozval kolegy ze školy. Za mě! Máš text! Sorry, Rejžo. Hnedla mě vyhodil. No, my to snad nikdy nepřejedeme. To je snad zlej sen. Jaká bude letos medovina? Úžasná! Ať se mládí vydovádí. Pane učiteli, nezlobte se, že hovořím zvýšeným hlasem, ale takhle by to nešlo. Ubytování. 5 hvězdiček minus. Milí příteli, v tomto momentě ti mohu nabídnout pouze plnou káč čerstvé dešťové vody, ručník, toaletní lupen. Pane učiteli, hygiena je tady opravdu jako na Westernu. Neboj. Ještě dnes budeš bydlet jako hotel. Máme novinko! Tak je v tom červené víno, bílé víno, med, rum. Med rumák. Med odkáč. No letos bude sezóna jako lusk. To ti říkám, že bude. Joši. Po všem je hovno, po včeličkách med.